Ahoj, zdravím vás z Rakvic, konkrétně z vinařství Foukal. Vybrali jsme pro vás víno Le Chardonnay 2018 pozdním sběru. Toto víno nejdříve kvasilo v nerezovém tanku, potom jsme ho stočili do agátového páleného sudu, kde zrálo asi 3/4 roku. Dneska to víno už je bohužel vyprodaný, ale vy máte jedinečnou možnost, jak ho získat, a to v soutěži To si vypijem. Tak hodně štěstí.